Je pravda, že my jsme měli taky jeden čas nápad na takovýhle pořad, že by se to věnovalo jenom tak, no, takže by tam byly příběhy lidí, prostě, který mají nějaký takovýhle bizáry. No. Tak no. třeba k tomu ještě někdy dojde. Třeba jo, no? třeba jo. Je vlastně zajímavý, že tebe všichni znají jako Čenka z Týbla, ale není to tvoje reální jméno. Je, jak to, že ne? <laughs> <laughs> Chceš <být> občanku? <laughs> už jsem se přejmenoval. <laughs> no, to, to, mě, to zajímalo, jestli ho reálně i také používáš v životě. Jako, tak já jsem Čeněk. <laughs> Ne, tak jako většina, 90% lidí mi dneska říká Čeňku A používám to takhle, e, používám to ve chvíli, když mě lidi znají spíše jako z těch videí. jako Když přijdu na úřad, tak se nepředstavuji jako Čeněk, ale, ale na druhou stranu to má, kde kdo dneska nějaké hmm. Lucie Bílá, že to je Hanazá nějaková, Kare, ka, Karel to... Šíb je, Karel Fearfile nebo co, a prostě takových spoustu lidí, o kterých ani nevíš. Jako že, Erik že, to má stejně. To nevím. <laughs> nemůžu říct, nemůžu popřít. A proč to na Čeněk, takový zvláštní jméno? Jako není úplně obvyklý. Tak to je asi... nějaký já... random generátor, nebo si vybral něco? Ne, to takhle, to, to možná jsem vymýšlel takhle v 16 v 17 na diskotéce, když se mi nějaká holka zeptala, jak se jmenuje, jak se představuje vždycky, jak jsem si vymyslel, co nejdebilnější jméno prostě, které... <laughs> nebude vědět, jestli je real nebo ne, tak jako a zůstalo to tenkrát potom, ještě když jsem dělal jako v práci, tak ten pseudonym vznikl hlavně i z důvodu toho, že jsem měl docela jako manažerskou pozici a nechtěl jsem, víš, jak se dneska všude vyhledává, HR vyhledávají, Lidi a, a podobně jako přes internet, přes Facebook a když najdou tvoje reálné jméno. Tak a mě by tam našli, že tam dělám nějaké nesmysly prostě na internetu. Tak, tak to bylo tenkrát hmm. jako vyhnutí se tomu, pak to zůstalo a většina mi řídí dneska lidi mi říká prostě činku. To chápu. Tak vlastně v té době jste asi nevěděli, že to bude ještě takový boom, že Věděli že to takový... věděli. <laughs> to byl <laughs> kalkul. To byl kalkul chladný. <laughs>